Vážení Hradečáci, vážení fanoušci hradeckého fotbalu, vážení hráči, nacházíme se na fotbalovém stadionu města Hradce Králové, který je ve stavu, jakým vidíte za mnou. Nám se dnes povedlo dotáhnout soutěž na zhotovitele fotbalového stadionu do té fáze, že budou rozhodovat orgány města Hradce Králové, tedy Rada města Hradce Králové a Zastupitelstvo města Hradce Králové o vítězném návrhu firmy, který je mimochodem velice krásný, a pevně věříme, že soutěž bude dokončena a dotažena do konce, to znamená město Hradec Králové bude moci podepsat s vítěznou firmou smlouvu o dodávce fotbalového stadionu. Zároveň pevně věříme, že Úřad na ochranu hospodářské soutěže rozhodne, že jsme postupovali při vypsání výběrového řízení zcela korektně a potvrdí naši práci tak, že nám dovolí podepsat smlouvu s vybraným zhotovitelem.